Tak vážené dámy a pánové, tak celou dobu tady tedy vysvětlujeme vládě, vládní koalici, že v legislativní nouzi nelze tímto způsobem navrhovat takto závažnou normu a tímto způsobem. A já, protože to evidentně vládní koalici není jasné a naopak vládní koalice přistoupila k perzekuci opozice, a na sílu si prohlasovala omezení řečnické doby na 2x5 minut, místo aby umožnili diskuzi, tady to mlčí a nikdo neodpovídá na naše otázky, protože nemají argumenty, tak já skutečně tady musím přistoupit k další odborné argumentaci a musím vás tedy seznámit s rozsudkem Ústavního soudu, který jsem ovšem očekával, že znáte, ale evidentně ne. Nebo ho dokonce znáte, ale přesto všechno navrhujete protiústavní věci, to je spíš, asi bych se k tomu přikláněl. A jedná se o nález Ústavního soudu z 1. března 2011, kdy přesně došlo k této podobné situaci, kdy v podstatě ten zákon, ten napadený zákon, nebyl přijat ústavně předepsaným způsobem. To je rozsudek Ústavního soudu. A já vám řeknu, proč. Je to jedna věta, je to přesně ten současný okamžik, co tady předvádí vládní koalice. Protože Ústavní soud tady píše, že každý jednotlivý postup vládní většiny v poslanecké sněmovně, že konkrétně, že, protože ten zákon nebyl přijat ústavně předepsaným způsobem, protože tady došlo ke zneužití institutu legislativní nouze za B, k nepředvídatelnému svolání mimořádné schůze poslanecké sněmovny, a za C, neodůvodněné vypuštění obecné rozpravy. Neboli krátce řečeno, tady je to omezení té obecné rozpravy v vašem případě. Ta obecná rozprava ještě bude pochopitelně. To je až rozprava číslo 3, která bude dneska. Takže k té se ještě dostaneme samozřejmě a tam se teprve podrobně, pochopitelně ještě podrobněji vyjádříme k tomu vašemu návrhu toho totalitního pandemického zákona v vašem pojetí. Takže dovolte mi seznámit vás s tím ústavním rozsudkem. Nález Ústavního soudu jménem republiky. Ústavní soud rozhodl pod spisovou značkou US 55/10 dne 1. března 2011 v plénu ve složení Stanislav Balík, František Duchoň, Vlasta Formánková, Vojen Gittler, Pavel Holander, Ivana Janů, Vladimír Kurka, Dagmar Lastovecká, Jiří Mucha, Jan Musil, Jiří Nikodým, Pavel Rychetský, Miloslav Výborný, Eliška Wagnerová, soudce zpravodaj, a Michaela Židlická o návrhu skupiny poslanců Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, zastoupené poslancem magistrem Bohuslavem Sobotkou se sídlem Praha 1, sněmovní 4, na zrušení zákona číslo 347/2010 sbírky, kterým se mění některé zákony v souvislosti s úspornými opatřeními působnosti Ministerstva práce a sociálních věcí, za účasti Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky a Senátu Parlamentu České republiky jako účastníků řízení takto. Zákon číslo 347/2010 sbírky, kterým se mění některé zákony v souvislosti s úspornými opatřeními v působnosti Ministerstva práce a sociálních věcí, se ruší uplynutím dne 31. prosince 2011. Odůvodnění. Římská 1. Rekapitulace návrhu. 1. Odstavec 1. Skupina 45 poslanců Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky se řádným návrhem za Ústavy České republiky a paragrafu 64 odstavec 1 písmena B zákona číslo 182/1993 sbírky Ústavním soudu doručeným Ústavnímu soudu dne 9.12.2010 domáhala zrušení zákona číslo 347/2010 sbírky, kterým se mění některé zákony v souvislosti s úspornými opatřeními působnosti Ministerstva práce a sociálních věcí. Dále též jen napadený zákon. A teďka znovu zopakuji, to je ten odstavec 2, kde v podstatě je to shrnuto. Podstatu námitek navrhovatelé sami shrnuli tak, že napadený zákon nebyl přijat ústavně předepsaným způsobem.
každý jednotlivý postup vládní většiny v Poslanecké sněmovně a Senátu, je tady také napsáno, konkrétně za a) zneužití institutu legislativní nouze, to je přesně to, co předvádí vládní pětikoalice, za b) nepředvídatelné svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny, za c) neodůvodněné vypuštění obecné rozpravy a za d) odepření práva hlasovat zvoleným, v tomto případě senátorům, dle názoru navrhovatelů nepřiměřeným, nedostatečně odůvodněným a svévolným způsobem. Porušuje základní práva, ústavní principy a hodnoty. Jmenovitě článek 1, odstavec 1, článek 2, odstavec 3, článek 5, 6, 26 a 36 Ústavy České republiky a článek 4, odstavec 2 a 4, článek 21, odstavec 1 a 4 a článek 22 Listiny základních práv a svobod, dále též jen listina. Razance takového zásahu do uvedených základních práv a principů je dle navrhovatelů o to závažnější, že se tak událo v rámci přijímání zákona, který sám významně zasahuje do sféry základních práv jednotlivců, zejména práv sociálních. Svou argumentaci navrhovatelé předně zaměřili na obecné vymezení principů ovládajících legislativní proces, s nimiž následně konfrontovali konkrétní v návrhu podrobně vylíčený způsob a okolnosti procesu přijímání napadeného zákona, který považovali za protiústavní, a proto se domáhali jeho zrušení. Číslo 1 za A. Ústavní normy a principy ovládající legislativní proces. Odstavec 3. Při obecném vymezení základních principů a hodnot ovládajících legislativní proces navrhovatelé vycházeli jednak z poznatků právní teorie, jednak ze závěrů vyplývajících z judikatury Ústavního soudu, případně zahraničních soudů. Zejména pak obsáhle citovali závěry, k nímž Ústavní soud dospěl v nálezu spisová značka PLUS 77/06 ze dne 15.2.2007 N30/44 SBNU 349 37/2007 sbírky, kde Ústavní soud zřetelně vymezil nároky a minimální požadavky, které demokratický právní které současný demokratický právní stát klade na parlamentní projednávání zákonů. Za základní princip navrhovatelé označili zejména přítomnost veřejné kontradiktorní parlamentní debaty, neboť zákonodárství by mělo mít charakter racionálního právního diskurzu. V němž všichni zúčastnění dostali příležitost se s projednávanou materií podrobně seznámit a informovaně se k ní vyjádřit. Náležitým je tak takový proces, který umožňuje otevřenou diskuzi mezi zastánci konkurenčních názorů, včetně názorů menšinových. Srovnávaný citovaný název, nález, spisová značka PLUS 77/06/38. Takže vidíte, když tedy se tady zamyslím zrovna nad těmito body, co tady vlastně cituju z toho rozsudku Ústavního soudu, že vy tady v podstatě zcela flagrantně porušujete už tady platný rozsudek Ústavního soudu. Vy opravdu úplně protiústavním způsobem tlačíte omezování práv občanů, a dokonce už tím, že jste v podstatě zákon, který omezuje základní práva a svobody občanů, které jsou dané ústavou, tak už jenom tím, že vy tady neumožňujete otevřenou diskuzi mezi zastánci konkurenčních názorů, včetně názorů menšinových, a neumožníte ji. Pozor, tady jsme, teprve ta diskuze ještě nezačala. Že ta diskuze začne teprve v té obecné rozpravě k tomu zákonu. Že teď nás čeká ještě druhá diskuze, to je k programu schůze a potom k zákonu. Ale já, protože už jsem ty totalitní maníry tady, už jste to předvedli, protože váš předseda klubu Výborný omezil demokraticky zvolené poslance z opozice, a vy jste tady všichni prohlasovali vládní většinou, že smíme mluvit jenom 2x5 minut, kromě přednostních práv, tak vy v podstatě, no tak to jsou ty vaše maníry. Když se vám to nehodí, kdo s váma nesouhlasí, tak je nedemokrat, nebo ho umlčíme. To je přesně to totalitní jednání. Nedemokratické jednání. Ano, fašizující tendence, to je ono.
tak bych to nazval. Takže tady ale přímo Ústavní soud o tom přeci hovoří. Tak proč to děláte? Proč jednáte v rozporu s těmito závěry? Vy, kteří si hrajete na demokraty, přitom žádnýma demokratama nejste, jenom když se vám to hodí. Takže pojďme tady k odstavci 4. Navrhovatelé odkazem na poznatky právní teorie předestřeli názor, že parlamentní projednávání a parlamentní rozprava plní přinejmenším dvojí funkci. Funkci kreační a funkci legitimizační. Kreační funkce je založena na předpokladu, že v parlamentarismu politické rozhodnutí vzniká skrze debatu, nebo alespoň debata takové rozhodnutí umožňuje. Politické rozhodnutí tak vzniká v konfrontaci argumentů a protiargumentů v parlamentní debatě, která takto umožňuje též vyrovnání či kompromisní zohlednění konkurujících zájmů. Když je vládní koalice s poměrně výraznou sněmovní většinou aktuálně schopna v poslanecké sněmovně hladce prosadit i politická rozhodnutí reálně učiněná i mimo parlament, přesto je potřeba podle navrhovatelů třeba chápat jako minimální požadavek vyplývající z článku 15 Ústavy České republiky reálnou i časově možnost opozice připravit a předložit k vládním návrhům zákonů své pozměňovací návrhy. Jen tak může opozice dostát svým funkcím v demokratickém politickém systému. Takže další, tady odstavec 4 vám tady cituju z ústavního rozsudku, z rozsudku Ústavního soudu. A vy to flagrantně porušujete. Vláda, ODS, STAN, TOP 09, KDU, ČSL a Pirátů. Normálně tady jednáte v rozporu s Ústavním soudem, protože prostě umlčujete a omezujete demokraticky zvolenou opozici a neumožňujete ani opozici připravit na to, abychom dostatečně mohli projednávat takto zásadní návrh, jako je vaše novela pandemického zákona, která má omezit plošně v podstatě ústavou garantovaná práva a svobody občanů. Samozřejmě SPD s tím nesouhlasí, s tímto vaším návrhem zákona. Takže to už tady čtu v podstatě další články z toho rozsudku a vy úplně beze studu tady to porušujete. No má nastupující totalita v vašem podání. A v kontextu bod 5, prostě vy si musíte zvyknout, já vím, že je to pro lidi, co neuvažují demokraticky, tak s tím mají problém, to vás chápu. Umím si to představit při pohledu na různé diktátory ve světě, že mají problém s tím připustit oponentní názor, ale vy prostě, parlamentní demokracie nespočívá v tom, že opozice vám tady všechno odkýve. A že když vám to neodkýveme, takže prostě najednou nás tady budete umlčovat. Vy jste si měli znovu zopakovat, co je to parlamentní demokracie. Parlamentní demokracie je to, že i opozice má právo dělat svoji práci, argumentujeme, diskutujeme tady, no a pak samozřejmě v nějaké fázi proběhne nějaké hlasování. Je to i o tom, aby jsme se tady domluvili vzájemně, aby vládní většina měla schopnost se třeba domluvit, vy tu schopnost bohužel vůbec nemáte. No a pak samozřejmě ve finále jsou tady ty problémy, že pak někde brečíte v médiích a fňukáte, jak tady nic neprochází. A nazýváte to nějakými obstrukcemi. Přitom parlamentní demokracii patří, že koalice a opozice. Jinak by to byla vláda jedné strany nebo vláda jedné koalice, a to já tady nechci. Já vím, že jsou tady strany, to už jsme si říkali minulé, které s tím jako souhlasili, to byla v rámci té Národní fronty, tam byli například Lidovci, ale my to prostě nechceme. Protože my to prostě nechceme takhle. My chceme, aby byla demokracie, aby byla prostě názorová pluralita, aby to byla soutěž, demokratická soutěž politických stran. A já myslím, že to takhle je úplně v pořádku a nemá smysl se tady označovat nebo nálepkovat tak či onak. Prostě měli bychom tady respektovat to, že nás volili občané, a z toho by mimochodem mělo vycházet i poměrné zastoupení v orgánech sněmovny, což samozřejmě vládní pětikoalice absolutně nerespektuje a to je jí styl prostě. Jo, je to mimořádně nebezpečné chování, co tady představuje tahleta pseudodemokratická, respektive nedemokratická vládní koalice. V kontextu, a pojďme ale k bodu 5. V kontextu ústavního přezkumu je však podle navrhovatelů ještě podstatnější
legitimizační funkce parlamentní rozpravy. I kdyby reálné politické rozhodnutí bylo učiněno mimo parlament, zůstává parlamentní rozpravě účel legitimizační. To je veřejně vyložit argumenty pro a proti, které hrály roli v politickém rozhodnutí. Veřejnost je tak seznámena a konfrontována s podstatnými hledisky daného rozhodnutí, což jí umožňuje si učinit o věci vlastní úsudek, přebírat či odmítat předložené argumenty a odpovídajícím způsobem výsledku přizpůsobit své budoucí chování, ať už při volbách nebo jiné formě politické participace. Debata tak ve své legitimizační funkci nevede k rozhodnutí, ale již učiněné rozhodnutí odůvodňuje a legitimizuje, činí transparentními důvody příznivců i odpůrců onoho rozhodnutí. Zprostředkování úmyslu zákonodárce a účelu zákona parlamentní rozpravou je rovněž významné pro právní vědomí občanů a napomáhá jako jeden z prvků interpretace práva též právní jistotě jako jednomu z principů právního státu, jež chrání článek 1 odstavec 1 Ústavy České republiky. Navrhovatelé svá tvrzení opětovně podpořili závěry citovaného nálezu spisová značka PLUS 77/06 body 55 a 56 a rovněž i závěry uvedenými v odlišném stanovisku soudce zpravodaje Elišky Wagnerové k nálezu spisová značka PLUS 24/07 ze dne 31.1.2008. Takže tady ústavní soud jasně v tom bodě 5 říká, a vidíte, že to je velice zajímavý, že je to, chci říct, pěkný rozsudek, ale aby si tady, já to nechci teďka zase říkat, že nějak to míchat tady s touhletou debatou, ale jak je to poučný, ale vládní koalice to nechce poslouchat, nechce to slyšet, aby jednala v souladu s ústavou, oni chtějí porušovat ústavu, to už tady vidíme. Takže ústavní soud už tady v několikátým bodu říká, jak je důležitá ta parlamentní debata. Ale vy v rozporu s tím omezíte dobu mluvení opozici na 2x5 minut. No jasně, já chápu, že je to v souladu s jednacím řádem, ale tady přesně vidím ten ústavní rozměr, že v okamžiku, dobře, na sílu omezíte rozpravu třeba o nějaké, nevím, záležitosti, která třeba neovlivňuje tolik občanů, nebo já myslím, že každá věc je nějakým způsobem pro někoho důležitá, ale snažím se naznačit tady něco, nechci se nikoho dotknout. Ale tady vlastně plošně omezujete práva a svobody občanů a tady právě proto je tady dobré reflektovat ten rozsudek toho ústavního soudu, který tady říká, jak je důležitá v takovém případě v podstatě, a ne v takovém případě, ta parlamentní rozprava. Ale vy ji natvrdo omezíte. Já myslím, že to v rozporu taky s tím rozhodnutím ústavního soudu. Protože minimálně my tady sice diskutujeme, omezili jste čas, ale vy nereagujete. To je ten rozměr taky. Že vy tady nevykládáte argumenty, vy tady nereagujete na výtky opozice. Takže vidíte, jak už tady podle mého názoru v několika už tady momentech už tady vlastně vládní koalice natvrdo prostě jde nejenom omezování ústavu zaručených práv a svobod občanů, chcete omezit běžným zákonem, omezovat, dokonce to vláda navrhla na neomezenou dobu, ale dokonce i ten způsob, jakým způsobem vy to tady tlačíte a předkládáte, je vlastně v rozporu s tím, podle mého názoru, co už tady padl v této věci rozsudek ústavního soudu. Proto my jsme říkali, že v případě, že to protlačíte, tak my se samozřejmě poradíme a podle mého názoru je to na podání k ústavnímu soudu. To tady neříkáme, protože to chceme říkat. My to říkáme, protože v SPD všechno analyzujeme a máme připravené stanoviska s našimi experty a přesně vycházíme z těch rozsudků toho ústavního soudu, na rozdíl od vás. Bod 6. Na to navrhovatelé ve způsobu, ale znovu jenom, aby se nestratila nic, tak i navrhovatelé, to tady nemluvíme o vládní pětikoalici, je to rozsudek 10 let starý, více než 10 let starý, nebo 10 let starý, 2011, ano, více než 10 let starý, a navrhovateli byli tehdejší poslanců. Takže na to navrhovatele ve způsobu přijetí napadaného zákona shledali selhání citovaným nálezem spisová značka PLUS 77/06, body 57 a 60, vymezených pojistek ústavně konformního výkonu legislativního procesu.
jimiž jsou postupně předseda Poslanecké sněmovny, respektive předsedající schůze, Senát a prezident republiky. Neboť pořadí první a třetí z nich, to je předsedkyně Poslanecké sněmovny a prezident republiky, zasáhnout nechtěli a druhý Senát v důsledku níže rozvedeného urychlení legislativního procesu zasáhnout nemohl. Takže tady vidíte už na tom článku, jak jsem o tom hovořil, článek 2, článek 3, článek 4, článek 5, tak se tady, tak prostě už se v podstatě dostáváte do rozporu. 1b. Proces přijímání napadeného zákona jeho ústavní vady. Ve světle výše uvedeného je podle navrhovatelů třeba interpretovat ustanovení zákona číslo 90/1999 sbírky o jednacím řádu Poslanecké sněmovny ve znění pozdějších předpisů, dále též jen JŘPS, a zákona číslo 107/1999 sbírky o jednacím řádu Senátu ve znění pozdějších předpisů, dále jen JŘS, která byla použita při projednávání návrhu napadeného zákona, přičemž navrhovatelé konstatovali, že v návrhu podrobně rozvedené okolnosti přijímání samotný legislativní proces u napadeného zákona byl zcela nepochybně v rozporu s výše předešlenými ústavními principy a hodnotami. No já jenom, aby mě třeba náhodou předsedající, který tady v daný moment postupně budou, tak aby mě nepřerušovali, protože vzhledem k tomu, co jsem tady rozebral podrobněji k té, řekl bych, preambuli, proč o tom hovořím, v čem tady upozorňuji, že tady vládní koalice nejedná v souladu s těmi ústavními rozsudky, tak teď potřebuji podrobněji pochopitelně rozebrat, o co tady šlo, abychom tady viděli prostě ty paralely. Takže teď se samozřejmě zaměřím na ten zákon, který byl v tom roce 2011, ale pochopitelně, aby jsme tady rozuměli tomu, proč tady tedy ústavní soud to takhle zdůvodňuje a v čem je ta protiústavnost, tak pochopitelně potřeba mít kompletní informaci, byste měli. Takže budu pokračovat. Tento rozpor navrhovatelé spatřovali konkrétně za A. Ve zneužití institutu legislativní nouze, to je přesně ono, o čem tady mluvíme, viz římská 1BA, za B, v nepředvídatelném svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny, viz 1BA, za C, v neodůvodněném odepření obecné rozpravy, viz 1BC, a za D, v odepření práva hlasovat zvoleným senátorům, viz 1BD. U všech těchto postupů navrhovatelé shledali nepřiměřenost zásahu, nedostatečné odůvodnění a rysy své vole. No to je přesně to, co tady vidíme my. Přesně je to ono. Rysy své vole, no já bych řekl zvůle přímo, nedostatečné odůvodnění, no tak to jsem tady ve svém dopoledním vystoupení jsem to tady 3 hodiny zdůvodňoval, protože opravdu to je paskvil na paskvil a prostě je to absolutně spackaný zákon a i samozřejmě tou ideou toho zákona je nepřijatelný. Nejenom tím zpracováním je totálně špatný, to jsme si tady řekli. A samozřejmě je to i to zneužití institutu legislativní nouze. No tak to se tady vám snažíme vysvětlit v podstatě celou dobu a ještě vám to také celkem poměrně dlouho vysvětlovat budeme dneska. Podle názoru navrhovatelů by měly výše uvedené kroky v rámci rozhodování o vyhlášení stavu legislativní nouze i v průběhu jeho trvání projít 3stupňovým testem proporcionality, který užívá ústavní soud pro posuzování kolize ústavně chráněných hodnot. Je dobré skutečně toto si poslouchat, poslechnout si to. To jí znova říkám a znova vyzývám vládní koalici k tomu, aby stáhla tenhle ten zákon. Aby nejednali totalitně. A aby skutečně přistupovali řádně. Já vím, že mají choutky ovládat lidi za každou cenu, ale opravdu tady my budeme bránit tu svobodu a demokracii proti vám. A jak jsem tak koukal i na reakce veřejnosti, tak už to skutečně vidí řada občanů, to, co tady předvádíte. A jsem za to rád, že to vidí a píšou určitě i vám. O tom jsem přesvědčen, protože počet těch občanů, kteří s tím nesouhlasí, podle mého názoru, nemám to kvantifikováno nějakou studií či průzkumem, ale tak, jak cítím, tak přesahuje počet voličů SPD
rozhodně. Je tady mnohem více lidí, kteří s tímto návrhem zákona prostě nesouhlasí. Podle názoru navrhovatelů by měly výše uvedené kroky v rámci rozhodování o vyhlášení stavu legislativní nouze, když v průběhu jeho trvání projít třístupňovým testem proporcionality, ano. Stav legislativní nouze a zkrácené jednání mají bránit ohrožení základních práv a svobod občanů, ohrožení nebezpečnosti státu nebo značným hospodářským škodám legitimní cíl, což ale činí zásahem do výše uvedených práv sněmovní menšiny, což je narušená hodnota, takzvaně. Takový zásah je ale ústavně možný jen tehdy, je-li zároveň vhodný, potřebný a přiměřený. A zase jsme u toho. Zdali je to potřebné, přiměřené a vhodné. Ale tady právě už vám říkám ten rozsudek ústavního soudu. Tady už tu odpověď přeci máme. A to tady vůbec není situace, jak říkám, že by tady byla nějaký nouzový stav dneska. To jenom vy máte ty pocity, že se vám zalíbilo ovládat lidi. Takže pojďme dál. Římská 1b a zneužití legislativní nouze. Odstavec, který mluví o zneužití legislativní nouze. To je přesně to, co tady předvádí vaše koalice. Ve vztahu k institutu legislativní nouze a podmínkách jejího vyhlášení dle paragrafu 99 odstavec 1 JZPS navrhovatelé namítali, že vyhlášení legislativní nouze a zkrácené jednání bez splnění podmínek podle paragrafu 99 odstavec 1 JZPS by bylo nejen porušením zákona, ale kvůli časovému presu, rovněž výrazným okleštěním ústavně chráněné svobody parlamentní rozpravy a práva poslance podávat pozměňovací návrhy. A tím jeho práva řádně vykonávat svou volenou funkci. Jakož i rovnosti poslanců, neboť vládní poslanci jsou ve zjevné výhodě. V této souvislosti odkázali na část nálezu ústavního soudu spisová značka PLUS 12/10 ze dne 7.9.2010, 269/2010 sbírky body 17 a 18. V němž ústavní soud posuzoval i obecné předpoklady pro vyhlášení stavu legislativní nouze a jejich naplnění. Z názoru ústavního soudu lze dle navrhovatelů usuzovat, že chápe rozhodnutí o legislativní nouzi do značné míry jako rozhodnutí politické, varuje však před jeho využíváním jako nástroje ke krácení práv sněmovní menšiny. No a jsme zase u toho. Takže ústavní soud přesně varuje před tím, to, co tady dělá vaše vládní pětikoalice. Jako, to je neuvěřitelné, co předvádíte. V tomto případě lze dle navrhovatelů mít závažné pochybnosti, zda vyhlášení stavu legislativní nouze a zkrácené jednání bylo způsobilé zabránit značným hospodářským škodám státu. Vládě se na rozdíl od dřívější případů vyhlášení stavu legislativní nouze nepodařilo přesvědčit opoziční poslance o nutnosti schválit dané změny související s přijímáním zákona o státním rozpočtu tak, aby nabyly účinnosti nejpozději 1. ledna 2011. Nepřesvědčila opozici, že deklarovaná úspora necelých 24 miliard korun, která představuje zhruba 2% plánovaných rozpočtových výdajů, byla podstatou návrhu spíše než zásadní politická rozhodnutí o omezení některých sociálních práv. Bod 9. Stále mluvíme o těch souvislostech se zneužitím legislativní nouze. Je to ten rozsudek ústavního soudu. Na úrovni potřebnosti, tedy zjištění, zase skutečně jednalo o minimální zásah do svobody parlamentní rozpravy a práv poslanců, nezbytný k dosažení sledovaného cíle, zabránění značným hospodářským škodám státu, je dle navrhovatelů třeba vidět, že vláda měla dispozici alternativní postup. Především mohla takového cíle dosáhnout včasným předložením návrhu zákona. No, opravdu ten rozsudek ústavního soudu, ten úplně v podstatě, úplně jako kdyby to bylo, jako kdyby to bylo dneska k tomuhletomu případu. Úplně jako kdyby to bylo dneska. Takže to tady, právě proto to tady čtu, respektive vás o tom tady informuju a vysvětluju vám to, abyste si uvědomili, jakým způsobem protiústavně se tady snažíte omezovat právě práva svobody nejen občanů, ale dokonce i demokratické fungování poslanecké sněmovny.
Tak. Z posloupnosti kroků vládní většiny lze ale dovozovat sledování paralelních politických cílů. Nejprve neprojednání nepopulárního návrhu zákona na plénu Poslanecké sněmovny před obecními a senátními volbami a poté projednání návrhu zákona v Senátu ještě před zánikem mandátu senátorů zvolených před 6 lety. Tyto cíle, z nich zvláště druhý, efektivně brání účasti na rozhodování nově zvoleným senátorům, však za legitimní považovat nelze, konstatuje Ústavní soud. O potřebnosti vyhlášení stavu legislativní nouze pro bránění značným hospodářským škodám státu lze tedy dle navrhovatelů rovněž pochybovat. Bod 10. Stejně tak navrhovatelé zpochybňovali přiměřenost samotného vyhlášení stavu legislativní nouze a zkráceného jednání. Zatímco míra rizika značných hospodářských škod je dosti sporná, míra okleštění svobody parlamentní rozpravy a práv poslanců je nesporná. Já nevím, jestli jsou vládní poslanci hluší, vždyť ten Ústavní soud tady o tom přímo mluví. To je situace v podstatě tady dnešního dne. To znamená, míra okleštění svobody parlamentní rozpravy a práv poslanců je nesporná. Opravdu je směšný úplně, jak já tady jsem viděl tady x poslanců z té vládní koalice, který jakoby někde na sociálních sítích a jakoby v televizi mluví o demokracii. Přitom oni úplně flagrantně tady postupují v rozporu se základními demokratickými principy i s tím konstatováním Ústavního soudu. No tak, proto je tady taky to přísloví po ovoci, poznáte je. Takže to je přesně tento případ. Tak, ano, je to tak. Je to tak, ano. Ve stavu legislativní nouze, správně pan ministr školství projevil znalosti, ano. Ve stavu legislativní nouze, která umožňuje schválení návrhu zákona v Poslanecké sněmovně během jediného dne, poslanec nemůže řádně návrh zákona prostudovat a fundovaně se k němu vyjádřit. No tak, to je přesně ono. Nemá čas na přípravu pozměňovacích návrhů, nemůže konzultacemi s odborníky získat přesnější znalost o obsahu návrhu zákona a o jeho rozmanitých dopadech a rovněž nemůže na parlamentní půdě zprostředkovat názory svých voličů a případně legitimních zájmových skupin, které mohou být na parlamentní půdě slyšeny jedině ústy poslanců. Kromě krácení práv poslance jsou krácena i práva občanů vyslechnout v adekvátní šíři argumenty pro a proti přijatému zákonu, kdy v daném případě dochází k omezení a k zúžení zákonného rozsahu sociálních práv minimálně podobně v tom případě u tohoto zákona, o kterém hovořím, v podobě snížení sazby nemocenského, zrušení sociálního příplatku, snížení příspěvku na péči, zúžení nároku na podporu nezaměstnanosti u některých skupin či odnětí porodného, včetně rodin s nově narozeným dítětem. Tady něco zamumlal na mě někdo, ale vůbec nevím, co říkal. No nic. 1b. Nepředvídatelné svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny. Takže v podstatě, možná jste říkal něco, že už bychom měli skončit, takže proto vám říkám, že můžete samozřejmě tu mimořádnou schůzi, to máte v rukou vy. Pane předsedo, prosím, jo. Pokud někoho chcete jmenovat nebo oslovit, tak mým prostřednictvím. Já mám právě problém s tím, že prosím, neznám jméno pana poslance, protože nechte já mě domluvit. To je. Nechte mě prosím domluvit a jo, prosím takže také k vaše kolegy poslance, pokud chtějí něco zamumlat, tak ať to zamumlají na mikrofon. Ano, to je souhlas. Přihlásí se prosím, ano, do diskuze. Ano, poslanci mluví na mikrofon, ano, správně, to musím pochválit, ano. Ale tady byl jenom problém. Ano, to je přímo citování z jednacího řádu, takže to je výborný. Ale znova říkám, že já jsem chtěl pana poslance oslovit a chvíli jsem váhal, ale já vůbec si nemůžu vzpomenout na jméno, takže jsem právě zaváhal, protože zřejmě mi tady někdo, koho vůbec neznám, mi tady říkal, co asi mám dělat, ale vůbec nevím, co tady, proč mi někdo tady někdo říká, se nepředstaví, nevím, vůbec to je. Takže 1b/b, nepředvídatelné svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny, možná v té roušce, možná se známe, ale já tak tady soustředím na projev. Nepředvídatelné svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny. Bod 11.
výše naznačenému třístupňovému testu proporcionality navrhovatelé podrobili i způsob svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny, kde rovněž dochází ke kolizi práv či chráněných hodnot. Na jedné straně stojí zájem na urychleném projednání návrhu zákona z důvodu čelení značným hospodářským škodám. Na druhé straně pak výše zmíněná svoboda parlamentní rozpravy, právo poslanců i občanů podílet se na správě věcí veřejných a na to i při extrémní krátkosti lhůty právo poslance vůbec se zúčastnit schůze Poslanecké sněmovny. Takže tady už vlastně z těch posledních slov, co říkám, tak už se to tady dokonce v tom rozsudku ústavního soudu opakuje. Že prostě je potřeba umožnit tu adekvátní parlamentní rozpravu, zvláště bych dodal v těch případech, kdy v podstatě se jedná o zákon, který vy chcete plošně omezit ústavní práva a svobod občanů, přestože k tomu, to už jen dodám svůj politický pohled, přestože k tomu není důvod. Bod 12. Dle ustanovení paragrafu 51 odstavec 6 jednacího řádu Poslanecké sněmovny o svolání schůze sněmovny musí být poslanci vyrozumění nejméně 5 dnů předem. Nebyla-li tato lhůta dodržena, může poslanec navrhnout odročení jednání, kdy o takovém návrhu rozhodne sněmovna hlasování bez rozpravy. Zákon tedy z nedodržení 5denní lhůty spojuje jako následek jedině právo navrhnout odročení jednání, o němž pak rozhodne sněmovna. Sněmovní většina tak mimořádnou schůzi prosadí i při nedodržení zákonné lhůty. Navrhovatelé jsou však přesvědčeni, že ustanovení paragrafu 51 odstavec 6 JŘPS jednacího řádu Poslanecké sněmovny je třeba interpretovat s ohledem na ústavní principy a hodnoty a ve smyslu článku 22 listiny, podle kterého zákonná úprava všech politických práv a svobod a její výklad a používání musí umožňovat a ochraňovat svobodnou soutěž politických sil v demokratické společnosti. Pětidenní lhůta dle navrhovatelů v paragrafu 51 odstavec 6 jednacího řádu Poslanecké sněmovny slouží k tomu, aby se poslanci mohli seznámit s navrženým pořadem schůze a připravit na jeho body, aby se v extrémním případě, například plnili právě své povinnosti poslanci na pracovní cestě, ale projednávání návrhu napadeného zákona se rozhodně chtějí zúčastnit. Aby se vůbec o konání schůze dozvěděli. Zákon umožňuje se souhlasem Poslanecké sněmovny tuto lhůtu krátit, nepochybně v zájmu včasné a efektivní reakce na aktuální politickou situaci. Navrhovatelé by ale považovali za svévolné, pokud by byla pětidenní lhůta krácena bez uvedení důvodu. Přičem čím kratší je doba mezi svoláním schůze a jejím začátkem, tím závažnější důvody musí být pro takové zkrácení. Nicméně na schůzi Poslanecké sněmovny nezazněl žádný argument či důvod, proč je tak rychlé svolání schůze potřebné. Odstavec 13. V prvním kroku v testu vhodnosti navrhovatele odkázali na výše uvedené. Připustili se, že přijetí zákona do 1.1.2001 brání hrozícím značným hospodářským škodám, rychlé svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny je způsobným nástrojem k jejich odvrácení. 14. V testu potřebnosti ovšem podle navrhovatelů rychlé svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny již neobstojí. Téhož cíle by totiž bylo dosaženo i projednáváním návrhu zákona 3.11., 4.11., 5.11. 2010, aniž by bylo potřebné svolávat mimořádnou schůzi za 40 minut. Takový zásah, tedy projednání a schválení návrhu zákona na takto pochybně svolané schůzi, už je podle navrhovatelů svévolným pošlapáním politických práv opozičních poslanců podle článku 21, odstavec 1 a 4 listiny občanů podle článku 21, odstavec 1 listiny. Takový spěch se jeví jako potřebný ledam vzhledem k jinému možnému sledovanému cíli, a sice k projednání přijatého návrhu zákona Senátu do 13.11.2010, tedy do dne zániku mandátu senátorů zvolených před 6 lety. Tento cíl vyloučující z účasti na rozhodování Senátu i zvolené senátory navrhovatele nicméně považují za nelegitimní. No tady samozřejmě je potřeba taky se tázat, proto tady ten odstavec zmiňuji. Já si taky myslím, že tady jsou jiné možné sledované cíle. Protože evidentně tady není, ani nejsou podmínky pro vyhlášení nouzového stavu, to nejsou. Ale vláda přitom tady navrhuje zákon, jinak pojmenovaný nouzový stav,
kde překlápí 95% ustanovení v nouzovém stavu, přitom tady vůbec podmínky jako nouzový stav tady nejsou. Takže samozřejmě, tak to se tady právě ptáme, jaký sleduje vláda cíl, protože ten cíl, aby byli připraveni na podzim, ten to být nemůže na případnou pandemii, protože už to, že to navrhujete v legislativní nouzi tak na rychlo, tak to můžete stejně tak navrhnout i v srpnu, že jo? Takže z nějakého důvodu, a já vím ten důvod, protože prostě se zvlédli v té aroganci moci a chcete omezovat ústavou zaručená práva a svobody občanů, prostě direktivně, že si jenom ukážete. Jo, bez náhrady ušlého zisku, ještě, jak už jsem říkal, ještě budou mít záznam v trestním rejstříku lidi, hrozíte drakonickými pokutami tam až 3 miliony korun. No, děsivé opravdu. Bod 15. Protože svolání a konání mimořádné schůze poslanecké sněmovny podle názoru navrhovatelů jednoznačně selhává v testu potřebnosti, není nutné se již zabývat testem přiměřenosti. Na to však navrhovatelé zdůraznili, že zásah do práv a chráněných hodnot je tu enormní. No tak, o tom tady taky mluvíme. Zvláště poslancům, kteří byli řádně omluveni z jednání 7. schůze poslanecké sněmovny dle 2.11.2010, bylo pošlapáno jejich legitimní očekávání, že toho dnes se dotčené 4 návrhy zákonů, včetně napadeného, nebudou projednávat. Ale toto legitimní očekávání bylo dotčeno i u poslanců, kteří se již tak v časové tísni seznamovali s předloženými návrhy zákonů, konzultovali je a připravili k nim pozměňovací návrhy. Svolání mimořádné schůze s lhůtou 40 minut odporující zvyklostem i smyslu paragrafu 51 odstavce 6 jednacího řádu poslanecké sněmovny tak výrazně zhoršilo dopady samotného vyhlášení stavu legislativní nouze a vedlo ve svém důsledku k tomu, že mezi předložením návrhu zákona a schválením uplynuly jen 4 dny, z toho 2 pracovní. Toto 4denní projednávání návrhu zákona navíc ještě na začátku 4. dne nebylo předvídatelné. Tak pojďme si teďka se zabývat dalším odstavcem, který má název, a to je taky potřeba si poslechnout ty argumenty, neodůvodněné odepření obecné rozpravy. A tady, že ta teprve přijde, tak jenom, aby jsme si řekli, kam už to tady směřujete. Odstavec 16. Navrhovatelé zpochybňovali rovněž i postup, jakým bylo znemožněno konání obecné rozpravy při přijímání napadeného zákona. Podle paragrafu 99 odstavec 7 jednacího řádu poslanecké sněmovny může sněmovna rozhodnout ve stavu legislativní nouze, že od obecné rozpravy v druhém čtení se upouští. Tím se může veškeré projednávání návrhu zákona v plénu sněmovny redukovat na podrobnou rozpravu druhého čtení a bezprostředně následující třetí čtení zakončené závěrečným hlasováním. Citované ustanovení paragrafu 99 odstavec 7 jednacího řádu poslanecké sněmovny je podle názoru navrhovatelů třeba rovněž interpretovat s ohledem na ústavní principy a hodnoty ve smyslu článku 22 listiny základních práv a svobod. Dále třeba přihlédnout k odlišné funkci obecné a podrobné rozpravy podle paragrafu 93 a 94 JSPS, už to budu čistou zkratkou, jednací řád poslanecké sněmovny, kdy obecná rozprava je chápána jako prostor pro politickou diskuzi a podrobná rozprava jako prostor již jen pro podávání pozměňovacích návrhů se stručným odůvodněním. Tuto praxi navrhovatelé dokládali obsáhlými citacemi z vyjádření a přednesů bývalých i současných funkcionářů předsedajících schůzím poslanecké sněmovny, které dokazují, že skutečně vyžadují odlišení obecné a podrobné rozpravy. Upuštění od obecné rozpravy tedy dle navrhovatelů znamená další významné zkrácení svobody projevu poslance a svobody parlamentní rozpravy, protože vede poslance s výjimkou poslanců přednostní právě hovořit k tomu, aby hovořili jen v souvislosti s předkládáním pozměňovacího a nebo jiného návrhu a svou řeč omezili na odůvodnění takového návrhu. Jinak se vystavují zásahu předsedajícího poslanecké sněmovny, jako tomu bylo i v posuzovaném případě, a k němu už došlo pouhý den poté, co byl poslaneckou sněmovnou přijat napadený zákon. Postup sněmovní většiny, která rozhodla, že od obecné rozpravy ve druhém čtení se upouští, ačkoliv výbor pro sociální politiku doporučil projednávat tento návrh zákona ve druhé čtení jak v obecné rozpravě, tak všechny i v rozpravě podrobné. Tedy znamená zásah do ústavně zaručených práv poslanců podle článku 21 odstavec 1 a 4 listiny a občanů podle paragrafu 21 odstavec 1 listiny. Proto i tento zásah navrhovatelé podrobili testu jeho vhodnosti, potřebnosti a přiměřenosti. Jasně, vy jste zatím ve fázi, že jste omezili na 2x5 minut. Ale tady je potřeba samozřejmě přihlédnout k tomu, o čem tady hovořím. Že tady skutečně navrhujete
plošně omezovat ústavně zaručená práva svobody občanů úplně neodůvodněně. Takže proto si právě myslím, že je zcela nevhodné i z toho právního hlediska, abyste omezovali prostě ta práva vyjádřit se řadovým poslancům. Že tady by každý ten poslanec zastupuje určité gro voličů, určité množství voličů, a u takto závažného návrhu, který tady předkládáte, samozřejmě negativně závažného, v negativním slova smyslu, omezujete lidi, tak prostě byste měli umožnit se vyjádřit. Jinak je to opravdu totalita, ale to vy víte a záměrně to takto prosazujete. A vůbec vám to nevadí. Bod 17. Ale ono to možná ještě navrhnete, proto je potřeba si to tady právě rozebrat. Protože nevíme, s čím dalším totalitním návrhem protidemokratickým přijde předseda klubu KDU-ČSL, pan Výborný. No, to je takový tady ten lídr toho, že omezit lidi, poslance, nepohodlný poslance. Jo? Takže proto je potřeba si to říct si včas. A to je dneska ten správný bod teďka, protože mluvíme o té legislativní nouzi, jestli ano nebo ne. Protože poté, až si to navrhnete a prohlasujete, no, tak to už bude pozdě, že abychom vám to vysvětlovali. Takže je to logické, že je to potřeba rozebrat nyní. Bod 17. Upuštění od obecné rozpravy je sice dle názoru navrhovatelů způsobilé jednání sněmovny zrychlit, ale opět spíše ve vztahu k zájmu na projednání návrhu zákona ještě v tomto případě, teda v uvozovkách starým senátem, protože ve vztahu k nabytí účinnosti zákona k 1.1.2011 je takto získaná časová úspora naprosto marginální. Postup sněmovní většiny však dle navrhovatelů se selhává v testu potřebnosti. Omezení parlamentní debaty upuštěním od obecné rozpravy si jeví jako naprosto bezdůvodné, neboť konání obecné rozpravy nikterak neohrožovalo dosažení deklarovaného cíle, tedy nabytí účinnosti zákona k 1.1.2011 z důvodu zamezení značným hospodářským škodám. Na okraj navrhovatele poznamenali, že opoziční poslanci nikterak nezavdávali příčinu k vládními představiteli artikulovaným obavám, že se uchýlí k obstrukci, tedy ke zdržování či znemožňování parlamentního jednání. Případná obava z obstrukcí dnešní opozice tak nebyla ničím podložená. No tak to je taky zajímavý moment se zamyslet. Že jedna věc je obavy z obstrukce, druhá věc je, že vy vlastně neumožníte takto zásadní věc v klidu projednat, takže my neobstruujeme, my se domáháme tady toho, aby tady proběhla vůbec diskuze na to. Adekvátní diskuze. Jo, a zase vládní poslanci lžou a schválně nálepkujou obstrukce a tohle. Jako kdyby jsme tady dělali něco špatného. Za A, přeborníci v obstrukcích jsou naopak vládní pětikoalice, současná vládní pětikoalice, minulém volebním období opozice, stejně jako SPD jsme byli v opozici. A mimochodem kvůli obstrukcím dodnes není dovolená Rada České televize. Tady jste si brali pauzu, tuším asi 10 nebo 12 hodin, jestli si pamatuju dobře. Takže to tady je přesně naopak a kdyby, protože vy tady s nikým, vy tady nejednáte, neumíte se domluvit hlavně, neumíte se domluvit na ničem, to tady už provází, jsme téměř 4 měsíce po volbách a potom se, když neprobíhá parlamentní diskuze, tak logicky se potom musíme ptát tady v plénu na mikrofonu. To je přeci logické, přeci nebudeme mlčet, vy jste nejradši, aby jsme mlčeli SPD. Ale my mlčet nebudeme, my budeme se všech sil bojovat za náš politický program, který jsme slíbili voličům. A typicky ten pandemický zákon, ten už prošel v podstatě i, když to takhle řeknu, posouzení občanů ve volbách, protože už byl před volbami jednou prohlasován vámi, jsme byli proti a naše postoje zlegitimizovaly volby opět. Takže tady probíhá legitimní politický souboj v souladu se zákonem. Potom římská 1bd, odepření práva hlasovat zvoleným senátorům, tak tomu bych se tady ani nevěnoval, protože to tady není tématem toho, že byste nám jako ve finále odepírali hlasovat, byť byste to nejradši udělali mnozí z vás, to už jsem si všimnul, že vám najednou vadí, že je tady nějaká opozice, ale tady to vynechám, protože to nemá smysl komentovat teďka tady něco, co se doufám nebude týkat této situace, protože to už by bylo úplně šílený.
už je to teď teda šílený, ale ten váš přístup, ale vůči občanům, ale to, takže půjdeme dál. Takže 1C, popis okolností legislativní procedury přijímání napadeného zákona. Tvrzení uvedená v návrhu ústavní jsou konfrontovala rovněž stenozáznamy z jednání poslanecké sněmovny, senátu a jejich výborů, dále s jejich usneseními a sněmovními tisky volně dostupnými v digitální knihovně na webových stránkách poslanecké sněmovny senátu parlamentu České republiky na psp.cz a www.senát.cz. Bod 23. Dne 5.10.2010 předložila vláda poslanecké sněmovně návrh zákona, kterým se mění některé zákony v souvislosti s úspornými opatřeními působnosti Ministerstva práce sociálních věcí, schváleného usnesení vlády číslo 672 ze dne 22.9.2010, přičemž navrhla projednávání zákonů návrhu zákona tak, aby poslanecká sněmovna s ním mohla vyslovit souhlas již v prvním čtení, jasně podle paragrafu 90 odstavec 2 jednacího řádu poslanecké sněmovny. Tento návrh byl dne 8.10.2010 rozeslán poslancům jako sněmovní tisk číslo 120/0. Vládní novela zákona v souvislosti s úspornými opatřeními působnosti Ministerstva práce sociální věcí. Takže tady v podstatě je popisována ta procedura. Tu proceduru tady zbytečně nebudu teďka rozebírat. Tady je právě předkládáno a je poukazováno na ten chvat, na to, že se v podstatě ti opoziční poslanci nedokážou dostatečně, že jim neumožnila ta vláda mít dostatečný čas na to, se v podstatě připravit se a aby to mohlo demokraticky proběhnout. Takže já bych tady šel za D, protože tady jsou rozebírány některé věci, ke kterým ještě tady úplně tak nedošlo. Takže to tady zase nemusím citovat všechno doslova, abychom mluvili co nejvíce k věci, že bych rád uvítal. Takže zadé shrnutí, odstavec 34. V závěru navrhovatelé svůj návrh ve stručnosti zrekapitulovali tak, že v důsledku výše popsaných postupů, ty jsem tady teďka vysvětlil, nebo ocitoval jsem to z rozsudku ústavního, byl návrh napadeného zákona schválen poslaneckou sněmovnou již druhý pracovní den po jeho předložení, přičemž teprve během tohoto druhého dne se stalo zjevným, že tento den bude dnem posledním. Kvůli krátkosti času nebylo možno k návrhu řádně připravit a konzultovat pozměňovací návrhy a kvůli kumulaci krátkosti času a vypuštění obecné rozpravy byla zásadně stížena možnost proti návrhu zákona argumentovat v parlamentní rozpravě v poslanecké sněmovně. Tady už ty paralely určité vidíme. Vládní koalice se dle navrhovatelů rovněž záměrně vyhnula důkladné kritické diskuzi v Senátu, tady v tomto případě mluvíme o poslanecké sněmovně, možnosti předkládat tam pozměňovací návrhy potenciální využití pravomocí Senátu obnoveného ve volbách zamítnout či vrátit návrh zákona poslanecké sněmovně. Ano, to byl tady zrovna specifický případ, to tady teďka v tomto případě nehrozí. Takže vláda dosáhla ovšem toho všeho, o čem jsem tady hovořil, kumulací zneužití stavu legislativní nouze, to je ono, nepředvídatelného svolání mimořádné schůze poslanecké sněmovny, to není až tak tento případ, jakož i zkrácením času pro projednávání zákona, a to tady už právě to vidíme, že vzhledem té závažnosti tady už ty paralely v podstatě jsou také. U zákona, který, a to je důležitá věta, tady je ta paralela teda úplná, u zákona, který nikoliv nepodstatně omezuje základní práva a svobody, tak parlament naprosto selhal ve své ústavní úloze legitimizační instance. No a to jsme doma, že jo, tady. To probíhá dneska tady. To probíhá tady. Já bych to ještě jednou zopakoval, tu větu, že u tohoto zákona, to je ten váš pandemický zákon, který podstatně omezuje základní práva a svobody, tak tady ústavní soud právě kritizuje, že parlament naprosto selhal ve své ústavní úloze legitimizační instance. No tak to je přesně ten problém, co tady předvádí vládní koalice. Takže dále se tady konstatuje k tomu konkrétní, v tomto konkrétním rozsudku ústavního soudu, tak to samozřejmě
je tady důležitá věta v tom ústavním rozsudku a tady je důležité, aby to všichni slyšeli. Přijetí napadeného zákona provázela extrémní svévole vládní většiny a ze širšího hlediska navrhovatelé ve způsobu přijetí napadeného zákona spatřovali pokračování tendence, ještě je velmi nebezpečná pro vývoj demokracie v České republice. No, jako kdybych to tady neříkal. Je to přesně tak. Je to přesně tak a vy přesně v této tendenci pokračujete. Co je to ta tendence? Je to tendence vedoucí k marginalizaci parlamentu a parlamentní debat, což připomněli s poukazem na okolnosti přijímání zákona číslo 261/2007 o stabilizaci veřejných rozpočtů. Kdy způsob jeho přijetí, stejně jako způsob přijetí napadeného zákona, ukazují tendenci vládní většiny oklešťovat možnost svobodné diskuze v obou komorách parlamentu. Takže to je přesně ono, a já myslím, že už si rozumíme všichni, proč tady SPD vlastně má, tady se vám snažíme vysvětlovat ty věci, protože my bráníme tu svobodu a demokracii a bráníme ústavu České republiky. Přesně to jsou ty vaše tendence, vedoucí k marginalizaci poslanecké sněmovny a parlamentní debat. A tendence vládní většiny oklešťovat možnost svobodné diskuze v poslanecké sněmovně. To je přímo čtu z rozsudku ústavního soudu, co se dělat nemá. A vy to děláte. A já vím, že vám to jedno, že vy nejste strážci demokracie. Když máte většinu, tak prostě, ať je to nedemokratický, ať omezíte občany, tak prostě jdete válcovat. Pravda, divím se hlavně ODS tomhletom. Protože, no už nedivím, já už vás tady pár let znám, protože vy už dávno nejste nějaká konzervativní strana, dávno už nejste. Proto taky z toho důvodu vám nikdy nemůžou za tohoto způsobu práce narůst ty preference na těch 30%, co jste měli. Protože na to prostě nemáte nejenom lídra, ale samozřejmě ten program, proto vám taky utekli minulosti ty voliči, utekli vám v minulosti ty voliči a už se nějakým způsobem příliš nevrací tam, kam byste chtěli, tak ostatně znám spoustu lidí, kteří jsou v ODS a na úrovni řadových členů, no samozřejmě spoustu, a i co zakládali ODS v 90. letech, takže to tam znají a opravdu jsou tím vaším vývojem z toho, že se z vás stala probruselská strana, která v podstatě hájí zájmy už v Bruselu, nikoli v České republiky a nehájí konzervativní hodnoty, tak jsou z toho samozřejmě zklamaní a o tyto voliče už jste přišli. Tak jestli někdo upozorňoval na voliče SPD, tak my jsme začínali na nule. Takže máme z nula 10%. Vy jste měli 30 a poklesli jste, takže je to trošku něco jiného. To je pravda. Jenom bych požádal, aby se teda opravdu souhlasil s tím řádem, když tak mluvilo na mikrofon, ale aby si vašich názorů, když tak užili někdo jiný než já, protože já potom až tak třeba, i když já jsem pro tu parlamentní debatu, no, tak jsem tady na to zvyklý. Tak. Dál, parlamentní debata, tady ústavní soud dále konstatuje, že parlamentní debata tak ztrácí svůj kontradiktorní charakter, tak významný pro naplňování jejich funkcí. Takže to vše jsou projevy, tendence degradovat obě komory parlamentu, protože tady mluví o Senátu, na pouhý hlasovací stroj, který má co možná nejrychleji, bez zbytečných řečí, přetavit politické rozhodnutí vládní většiny do podoby přijatého zákona. No to je přesně ono, co tady přeci je v tom rozsudku ústavního soudu. Vy se nejradši, aby se tady z toho stal pouze hlasovací stroj, kdy opozice bude mlčet. Jo, nejradši byste se nás bavili, proto už taky ministr vnitra Rakušan začal zneužívat ministerstvo. A jenom za to, že odmítáme zatahování České republiky do války na Ukrajině, tak prý jsme desinformátoři, takže jsme se tomu zasmáli hezky, týhletý zoufalosti. By měl vysvětlit konečně to financování toho stanu. Jo, pořád odmítá odpovídat, kdo jsou tedy ti koncoví majitelé těch firm, kteří sponzovali kampaň Pirátům a stan. Takže to zamlouvá, tenhle ten problém, my to ale budeme pořád připomínat. Takže takovýmto způsobem v podstatě podrazácky přistupuje k tomu, že místo, aby sám vysvětlil, má máslo na hlavě, tak ještě odvádí pozornost. Takže to tady naopak je právě rozporováno v tom ústavním rozsudku,
že pouze ta hlasovací mašina, aby pokud možno opozice nic neříkala. Takže tady se dál píše, že tady jasně poukázal na protiústavnost takového vytěsňování parlamentní rozpravy. Jo? A naopak tady varuje se tady v tom rozsudku, že může tento způsob vytěsňování parlamentní debaty v podstatě znamenat omezení základní práva svobod a varuje před tím, aby se to nestalo brzy pravidlem a normálním jevem, čemuž právě chtěli ti navrhovatelé svým návrhem zabránit. Takže to je z mé strany v tuto chvíli všechno. Samozřejmě, abych to tady podrobně dorozebral, tak je tady ještě další 30 stran, ale já si myslím, že ano, někdo říká ne, ale já říkám ano, jestli ne, tak to máte v rukou. Stáhněte návrh na tento totalitní pandemický zákon, můžete skrečovat tu mimořádnou schůzi, znova říkám, není potřeba ani chodit na mikrofon. Jo? Bude tady hlasování o stavu legislativní nouze, takže stačí zmáčknout tlačítko, nikoli ano, chceme legislativní nouzi, zmáčknete ne. A tím pádem, protože tady zaznamenávám, že už vládní poslanci mnozí chtějí domů, to jste přes 14 dny šli v pátek odpoledne domů. Pak jsme vás tady nachytali na švestkách, že jste tady nebyli v práci a přehlasovali jsme vás v opozici. A pak prý, že nebyla dodržena dohoda, ale se spojde, žádná dohoda nebyla. To všichni ví. A pak to museli zoufale po těch lžích uznat i vaši poslanci, že se spojde, žádná dohoda nebyla. Tak nevím, co to, vy se přeci neumíte dohodnout, ani jste tady za náma nepřišli. Takže samozřejmě ano, já souhlasím s tím, že ne. Jo? A teď od těch slov musíme přejít činům. Takže dvě hlasování, jenom to připomenu. Legislativní nouze, jestli teda neříkáte, tak dejme ne. No a samozřejmě pak může ještě být schválení programu a tam bych taky samozřejmě ne. A máme to vyřízený. Jo? A vy si to podáte standardně a bude tady probíhat nějaká debata, my nebudeme souhlasit samozřejmě s tím zákonem jako celkem. Takže toto je v tuto chvíli to, co jsem chtěl zrekapitulovat, aby jsme si opravdu připomněli to, před čím tady už varuje rozsudek Ústavního soudu. Já bych vás chtěl opravdu znova požádat tu vládní koalici těch pěti stran. Máte 108, vlastně vy nemáte 108 poslanců, protože on je 107, protože pan Farský, který sliboval, že složí mandát, tak asi nemá na letenku nebo co. Ale vás je 107, protože pan Farský, to je ten, co podvedl ty voliče, tak on tady není, on je přeci v Americe. Ale stále je poslancem. Takže čekáme, až se v polovině února dostaví. Protože asi nemá na letenku. Jo? Takže vás asi není 108, vás je 107, protože jeden tady je sice poslancem, říkal, že bude to dělat, že upřednostní práci poslance na základě koaliční smlouvy Pirátů STAN, co slíbili voličům, ale on tady není. Není tady ani dnes, protože je v Americe. Takže a v Americe se učí federalizaci Evropské unie. To znamená konec suverenity a samostatnosti České republiky. No a doporučení mu dal i premiér Petr Fiala z ODS. Tady právě říkám konkrétně, že ODS úplně prosazuje úplně neuvěřitelné věci. Takže děkuju za pozornost a myslím, že jsem tady podrobně rozebral ten ústavní rozměr, že tady dochází podle našeho názoru, že porušujete prostě, že je to v rozporu, jednáte s tím již platným rozsudkem Ústavního soudu. Děkuju za pozornost. Děkuji vám, pane předsedo.